Já teď jsem tady přemýšlel na něčím, že já si vždycky dělávám legraci z toho, z těch nových českých slov, jako pružit a mlžit a navyšovat a takový slova, který jsem vlastně nikdy neznal a oni to teď hrozně používají. A nedávno jsem se díval na televizi a na záznam té televize, z české televize, a jakýsi mladý udýchaný blázen tam pořád říkal: paní redaktorko, já mám faktickou poznámku, já mám faktickou poznámku. No, a tady tak byl takový udýchaný, no a tak jsem si vlastně vzpomněl, že až jsem došel na to, co je to faktická poznámka, taky takový blbej výraz, tak že mám taky takovou faktickou poznámku ještě, že opravdu neznám žádnou paní Soukupovou, já? A když jsem na tím přemýšlel, tak já jsem vlastně nikdy v životě neznal žádného Soukupa, natož paní Soukupovou, i když já pochopitelně vím, že je to běžné české jméno, jo? Tak jenom to tady dávám oficiálně na vědomí, abyste si mohli vymyslet nějaké malebnější a logičtější blbosti a krávoviny. Kokoti. Já? Naschledanou.